Posloucháte Klub Rádia Junior. Máme tady živo, protože tady máme pásovce, jmenuje se Pumlíč. A vlastně musím to říct znova, pokud byste si pustili rádio teprve teď. Vítáme tady dva kamarády ze Zooparku Zájezd. Lucka Vaňková jako člověk je poměrně běžný host v rádiu, ovšem pásovec, přiznejme si, v rádiu často nebývá. Ale já, když připomenu, že Lucka už tady byla i selvem, tak se nikdo nebude ničemu divit. Já vás tady vítám, Lucko, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Jaký je příběh pásovce Pumlíče? Příběh pásovce Pumlíče je příběh naprosto jednoduchý. Pochází ze zoologické zahrady Plzeň a k nám do Zooparku Zájezd byl deponován. Je zajímavý, že se mu líbí možná víc než ten moučnej červ. No, tak že jo, teď bych řekla, že bych dal přednost mě a to tedy já si cením. Dost velká podsta, protože on ty zofáky má hrozně rád, ale on je tady tolik zajímavých věcí a navíc já se obávám, že celou dobu, co jsme jeli v autě, tak jet, tak teď se může věnovat tady dění ve studiu. Junioři naši jsou děti velice zvídavé, takže by určitě chtěli vědět, co to znamená, když řekneme, že to je pásovec kulovitý. Pásovec kulovitý je jeden z menších druhů pásovců. Všechny pásovce byste našli na území Jižní Ameriky. Tenhle ten mívá tak kolem 1,5 kila. Jeho tělo je kryto kostěným krunýřem, spojeným takovýmihle kožnatými pásy. A já teďka ho možná trošku naštvu, ale když se lekne, tak se sklapne do takovýhle kuličky. Krásně to všechno pasuje dohromady. A v podstatě to je jeho nejlepší obrana. To je inspirace pro takové ty hračky, že jo? No, já myslím, že to dělali podle nich. Náš chlapec je měl, když byl malý, to jsou kouličky, které se rozloží a jezdí chrázem nějaký robot nebo panák. Takže teď je mi z našeho Pumlíče hlavolam v tu chvíli. Ano, ano. A nemá žádný predátor vlastně možnost se na něj dostat. Ale on nemá jenom ten krunýř, on má i srst. Ano, bříško má chlupaté, ale to nám neukáže. To nám neukáže, to si velice pečlivě chrání. To vidíme jenom, že se tam ty chloupky takhle jako... To, ale on vlastně to břicho nikdy neukáže, protože se vždycky dřív stočí. Vždycky se dřív stočí. Tak třeba, když je v pohodě, tak se třeba lehne, natáhne se spokojeně a to je to trošku vidět potom ty chloupky. A případně, když tvrdě usne, tak spí na zádech a neví o tom, že má to břicho odholené. Jaké jsou ještě ty další druhy, když si říká, že jeden tenhle je menší? Ono jich je hrozně moc druhů. Nejmenší druhy mají kolem 100 gramů a největší druhy pásovců můžou mít až 40 kilo, takže to jsou potom opravdu veliká zvířata. Ale ty větší druhy pásovců počínaje třeba pásovcem štětinatým, už se neumějí stočit do takovéhle koule. Tak se jako nahrběj, přitisknou se k zemi a mají hroznou sílu, takže třeba i problém je z té země zvednout. No a když má potom 40 kilo, tak už myslím, že nepotřebuje žádnou další obranu. No já teď jsem viděla, jak velký je rozdíl, když ho hladíš ty a když jsem se ho pohladila já. To znamená, že on pochopil, že tady na něj sahá cizí člověk. A samozřejmě, oni mají výborný čich. Oni třeba strašně špatně vidějí. To se mu třeba smějeme, že vlastně i tu hlavičku má tadyhle vepředu kostěnou, aby si tu kabelku nenarazil, když někam běží. Protože oni jsou opravdu schopni narazit i do nějaké pevné překážky. Ovšem mají výborný čich a velice dobrý sluch, takže on podle toho čichu už mě pozná. Protože od té doby, co k nám přišel, tak jsem s ním v kontaktu prakticky neustále. Krmím ho, vážím ho, pečuju o něj, takže on už je na tu moji ruku zvyklý. No, konec konců, proč bychom si měli myslet, že když vypadá jako takový malý tančík, takže má jako ty smysly a city méně jako choulostivé. Co se týče citu zase, co se týče inteligence, on má inteligenci toho malého tančíku. Oni nejsou úplně chytrý, ale to neznamená, že nejsou v přírodě života schopní, že by jako něco nevymysleli a že by se o sebe nedokázali postarat. A tohle, co teď dělá, jako že se tak napůl stočil a položil si hlavičku, usíná? No, protože jde spát, ono je tady teplo.
Jo, tady takových my jsme dojmů. Ti tady zahřáli a tedyž teďko spinka. A on je teďka hrozně unavený pásovec. No jo, ježi. Ty jsi brouček. Tak ty jsi si přišel do Rádia Junior ustlát. Myslím, že není první zvíře, které tady na tom stole spalo. Jo, jo, to je pravda. Tenkrát, když tady byl vlastně ten skunk, tak to jsme měli velký strach, abychom ho nějakým způsobem nerozčílili, aby nám tady nezavoněl. Tak to jsme si dokonce přáli, aby trošku pospával. Ale pásovec se tady mohl teda ještě chvíli probíhat. Třeba se ještě probere. On se ještě probere, dneska. Ale přeci jenom je to pro něj zážitek. Tohleto. To jo, to je pro něj zážitek. Jel se mnou autem. Byl ze zoo, že jo, byl u nás doma hodinu, to je, myslím, zážitek. A co tam dělal, s kým tam běhal? Já jsem ho nechala zavřenýho, protože jsem dost pospíchala, abych se postarala o rodinu a o všechny zvířátka, abychom mohli vyrazit. Takže se potkal akorát s našima pejskama, který už pásovce znají, Kuky si ho očuchala, udělala otrávený obličej, zase pásovec a šla si lehnout. No a Bafinka, ta je zvyklá na všechno. No, je to zvláštní. Vlastně, jestli ten pásovec se v přírodě s nějakými zvířaty vůbec potkává kamarádí? Že by se kamarádil, to určitě ne, protože pásovec je zvíře samotářské, takže bych řekla, že pro něj jsou dva druhy tvorů v přírodě, ty, co jdou sníst a ty, co nejdou sníst. Mm-hmm. Ty, co jdou sníst, ty je hmyz, nějací termiti, brouci, žížaly a co zrovna potká. No a před zbytkem udělá tu kuličku, anebo si jich nevšíma. Mm-hmm. Takže s mangustami je... A s Tyminkou? To by si určitě nehrál. A jako Tyminka, ta už se s pásovcem samozřejmě potkala, mangusty taky. A oni očuchají, je to zajímavý. A jdou si po svém, protože to prostě není ani kámoš, ani jídlo. Je to pro ně takový dost nepochopitelný stvoření. Tohle nepochopitelný stvoření je dneska hostem Klubu Rádia Junior. Je to pásovec kulovitý a jmenuje se Pumlíč, což je takové příznačné jméno pro něj. Pokud se díváte, tak vidíte, že nám tady ten Pumlíč neustále teď předvádí. Přišla s ním chovatelka ze Zoo Zájezd, Lucka Vaňková. A vy samozřejmě píšete dotazy, já vám moc děkuju. Pište dál, máme radiojunior@rozhlas.cz a po písničce se dozvíte i soutěžní otázku. Lucko, komu je pásovec příbuzný? Pásovec patří mezi chudozubé, takže příbuzní případně i mravenečníkům. Ovšem pozor, ten termín chudozubí je u pásovce takový velice sporný, protože je to zvíře, které má prakticky největší počet zubů v tlamičce úplně ze všech. Jediné, co je jinak oproti ostatním savcům, je, že ty zuby jsou kryté nepravou sklovinou. Co to ale... je nepravá sklovina? No to, co mají na těch zubech. Aha. Ale... tak jo. A není to úplně ta tvrdá sklovina, jako mají ostatní savci, ale pásovec může mít v tlamičce až 100 zubů. Ty jo. Takže vlastně to spočívá v tom, že ty zoubky se můžou různě zvětšovat, zmenšovat. A ta sklovina nějaká pružná, nebo? Těžko říct, tohle to jsem nikdy neskoumala, ale uvádí se, že to je nepravá sklovina. Oni ty zoubky asi nepotřebují úplně tvrdé, vzhledem k tomu, čím se živí, tak ano. Jako nechrostá žádný kosti a tak podobně. Ale jsou to zuby, které mají účinnost takovou, jakou potřebují. Já jsem slíbila juniorům, že jim teď řekneme soutěžní otázku, která, já bych řekla, tak trošku souvisí. Máme tady takovou knížku, co ryba ví, a tu bychom si nechali jako cenu pro někoho, kdo nám správně odpoví. Jakým krunýřem je kryté tělo pásovce? Vlastně z čeho je ten krunýř? Protože je to docela zajímavé zjištění, takže pište na radiojunior@rozhlas.cz a samozřejmě pište i svoje dotazy, protože těch už je tady docela hodně. Tak já se vlastně hned vrhnu na jeden, abychom je tak průběžně zodpovídali. Petr se ptá, jestli se pásovec prodává v České republice. Ne, a prakticky nejde sehnat a špatně se schání třeba i mezi zoologickými zahradami po Evropě, protože pásovci kulovití se velice špatně množí. Hmm.
Aninka se ptá, jestli ještě vyroste a jestli cítí, když ho přes ty pásy pošimráš. Už je dospělý, tohle to je dospělá velikost, pumlíčové jsou na celé 2 roky a on cítí vlastně přes ty pásy, tady to je kůže, takže to cítí. A když na něj položím ruku, tak pochopitelně celým tělem vnímá teplo. Určitě cítí, když se na něj sáhne, protože, jak říkám, když jsem ho pohladila já, tak trošku stuhnul a říkal si, co z toho pojde ještě. Takže nejenže poznal, že jsem cizí člověk, ale určitě to cítil. Mě by zajímalo, kde vlastně tihle pásovci jsou doma. Já už jsem to myslím tady říkala, jejich domovem je Jižní Amerika. Jižní Amerika. Bolívie, Brazílie. V přírodě žijí kde? V lese třeba, v přírodě, v takových lesnatých oblastech vyrážejí i do volné krajiny, všude tam, kde najdou něco k jídlu. Což je třeba problém u těch velkých pásovců, pro ně největší nepřítel je člověk, ale ono je to tak trochu oboustranné, protože představ si, že ti tohle v rozměru už tak asi 40 kilo a několika jedinců vyrazí na pole a jde to hledat brouky. A tam, kde oni žijí, tak ty lidi nejsou nejbohatší, má každý to svoje políčko a když jim tam potom vyrazí parta pásovců, tak opravdu nejsou úplně oblíbení a jsou teda bohužel dost často loveni. Asi tak. Jak je to s pověstným čichem toho pásovce? To je taky nějaký rekord, ne? Pásovec má výborný čich, dokáže najít potravu opravdu na velikou vzdálenost, dokáže ji vyhrabat ze země, jejich oblíbeným, teda těch pásovců kulovitých, je oblíbená potrava, jsou termiti, oni mají navíc teda velice silné drápy, to když vidíš, jak on chodí po tom stole, tak on chodí jakoby po špičkách a on těch drápech má strašlivou sílu a opravdu dokáže to termitiště rozhrabat a k těm termitům se dostat. Já jsem třeba měla jednu dobu pásovce doma v deponaci z nějakých důvodů a to bylo úžasný, protože bylo léto a když jsme na zahradě objevili mraveniště, tak stačilo tam pásovce posadit a mohla si klidně na půl hodiny odejít. Pásovce si našla za půl hodiny na stejném místě, jenom asi o půl metru hlouběji. No, já jsem někde četla, že pomáhá s hrabáním do těch termištišť i mravenečníkům, že tvoří takovou partu. Jasně, protože on má možná i trochu větší sílu než ten mravenečník, ale zase těch mravenců tolik nesní, takže pak, když přijde mravenečník, tak má co luxovat. Aha, takže jsou to vlastně nějaký parťáci. Mhm. Kolika se může dožít let? Ví se to vůbec? No, 20 i více let. A on ti tam něco přepne. Ne, nepřepne. Ne? To možná pošle někomu mail. Jako... To bude výborný. To nevadí. Já si musím tohleto tady chránit. Jo. To tady byl minulý pejsek, který neustále měl tendenci tady vyskakovat a to jsem jako o juniory upozornila, že kdybychom se ztratili, takže to tady kitinka přepíná. No a dostat mail od pásovce, kdo to má. Kdo to má dneska, že? Posloucháte Klub Rádia Junior. Samozřejmě o zvířatech, protože je čtvrtek. Dnes tu máme velice výjimečného hosta. Je to zvíře, které u nás v přírodě nepotkáte, tím tedy odpovídám i na některé vaše dotazy. Je to pásovec kulovitý, ale tady u nás je jako doma. Ve studiu se mu velice líbí a doprovodila ho Lucka Vaňková, chovatelka. A já bych tedy teď, protože těch dotazů se nám tady opravdu objevuje hodně, tak bych některé zodpověděla. Zajímalo by mě, jo, to jsme si už říkali, tak jak dlouho je pásovec vzhůru a jak dlouho spí, ptá se Bára. Pásovec je zvíře spíše noční, nebo soumračné, takže je aktivněji buď to v časných ranních hodinách, anebo potom večer a v noci. A co nejradši baští? Nebo tady píše, co má nejradši. Tak já předpokládám, že asi pásovci si moc nehrají, že jo? Ne, pásovci si nehrají. Pásovci chodí a vybírají si nějaké dobroty, buď to hmyz, nebo ty termity, nebo nějaké i sladké ovoce jim chutná. A moc se třeba neví, že takovéhle nepravděpodobné zvíře je třeba dobrý plavec. Oni se i rádi koupou. Člověk by neřekl, že tohle se udrží na hladině, ale oni mají výbornou techniku. Oni si nafouknou okolí žaludku nebo žaludek, si nafouknou vzduchem a tím je to nadnáší jak balónek a takhle plavou. Takže Pane, mají rádi i vodu. Hanka se ptá, jaký má pásovec jazyk?
Ukaž nám jazyk. Poměrně dlouhý. Dokáže i s ním něco lapit tím jazykem? Oni spíš tou tlamičkou si vyberou. A jazyk se tam? Jazyk se tam zpracuje. Jazyk Jak vypadá zpracuje. Pásovec po narození? Tady zajímavý dotaz. No, to je dobrý dotaz. Je to mláďátko, které se rodí bezmocné, je slepý, holý, stejně jako třeba štěňata nebo koťata, má ještě zavřená ouška. A co je nejzajímavější, to tělíčko má měkké, ty pásy mu zkostnatí až později. A je růžový, takže je to taková dojemná ošklivka. Takže vlastně tady je dotaz, jak je těžké se o ně starat. Tak v přírodě pochopitelně se postará příroda a rodiče? Sami. Ano, maminka kojí, maminka je velice pečlivá a mládě kojí poměrně i dost dlouho. To už jsme řekli, že to je savec. Je to savec, takže maminka kojí. Většinou ty pásovci kulovití mají jedno mládě. Jedno mládě a ta maminka jak dlouho se stará, dokud z něj není jako hotový pásovec? To úplně ne. Jako, samozřejmě je to hotový pásovec, ale v menším vydání. Mm. Tak ty 2 měsíce kojí. A jak dlouho roste do své dospělostní podoby? Já bych řekla, že to je dost individuální, že taky záleží na tom, kde žije, kolik najde potravy a tak dále, ale váha dospělého pásovce kulovitého je tak kolem těch 1300 gramů. Mm-hmm. A pěkně nám tady ťupinka. Já doufám, že se díváte, že máte zapnutou kameru, protože to stojí za to. On se tady opravdu předvádí, tenhle ten Pumlíč. Taky tady byla tedy dotaz na to, jak vzniklo, nebo jak jste přišli na jméno Pumlíč. No, já bych řekla, že asi takhle. Takhle, no. Pumlíč to vlastně dřív se říkalo sluníčku, že jo? Že jako kulaté. No, no, co bylo ale kulaté? Ale Pumlíč je vlastně název pro míč, že jo? Promič. Děti to možná už neznají, tenhle výraz. Taková mičuda je to. Jestli mu seženeme holčičku, tak to bude mičuda. O tom už je rozhodnuto. No tak o tom už je rozhodnuto. Tak to se těš, Pumlíčku. To se moc těš. No samozřejmě jsou tady taky dotazy, jestli některý pásovec žije v Evropě, ale to myslím, že si už taky řekla. Ne, tyhle zvířata opravdu žijí pouze v té Jižní Americe a akorát snad populace pásovců štětinatých zasahuje malinko severněji, vlastně do nejjižnějších částí Severní Ameriky. Ještě je tady tedy dotaz, jestli je pásovec příbuzný želvě, ale to jsme teď už vlastně řekli, že ne. To jsme už jenom z toho důvodu, že želva je plas a pásovec je savec, tak nemůžou být příbuzní. Nemůžou být příbuzní, ale mají ten krunýř. My máme soutěžní otázku, z čeho ten krunýř pásovce kulovitého je. Máme už tady několik správných odpovědí, teda všechny odpovědi, které přišly, jsou správné. To je dobře. Takže já vždycky říkám, že naši junioři jsou velice chytří. To už je vyzkoušeno. To už je vyzkoušeno. Tak, tady píše Ludmilka, nebo Filomenka, že to byla teda těžká otázka. No a vidíš, Filomenko, zrovna jste možná narazili na nějakou takovou Wikipedii nebo informační tu službu, která to úplně přesně neumí. Ty jsi říkala, že jsou někde chybné odpovědi. Ano, na to jsem se těšila. Ano, jaká je tam odpověď? Krunýř je složený z chitinových šupin. Tak to je přesně to, co jsem říkala, že některé informační zdroje... Jako raci a kraby. Tady to mají, ještě. No, ale není to pravda. Ten chytin se opravdu vyskytuje u hmyzu, kolíšů a tak dále, ale už se to může říct? No já nevím, no tak dost už máme správných odpovědí, tak jestli tak prostě můžeme už teď někomu poslat knihu. Můžem. Ano? No. Řekneš to ty nebo já? Ne, ty. No tak krunýř pásovce je vlastně kostěný. Je to kost, která roste. Je tady dotaz, kým se vzal kamarádi. My jsme už říkali, že to je takový samotář, ale jak se snášejí spolu, třeba kdybychom dali více pásovců toho pohromadě? Pokud to bude pár, tak to bude relativně v pohodě. Tam je potom akorát potřeba samečka oddělit ve chvíli, kdyby samička byla březí, protože ten samec může být pro ta mláďata nebezpečná. No a když se potkají 2 samci, tak to asi úplně v pohodě není, protože si začnou určovat teritorium, začnou jeden druhého vyhánět a kdyby byli zavřeni v nějakém uzavřeném prostoru, tak to pro ně bude hrozný stres. A v těch zoologických zahradách rozmnožují se dobře pásovci?
Jak kteří? Já myslím, že ty pásovci štětinatí celkem ano, ovšem odchov pásovce kulovitého je spíše vzácnější. Je to vzácnost. Hmm. No, vy jste přijeli ze zoo. Jak se daří zoologickým zahradám teď v době, kdy nemají návštěvníky? No, není to úplně ideální samozřejmě. Penízky chybí, museli jsme zastavit nějaké investice, nedá se stavět to, co jsme plánovali. Nicméně je spousta hodných lidiček, kteří nám pomáhají a různě adopcí zvířat nebo nakupují dopředu poukazy pro návštěvníky na různá komentovaná krmení a tak dále. Ale teď asi nejvíc máme těch adopcí, což je skvělé. To jsou takové ty virtuální adopce. Pokud by někdo chtěl adoptovat zvířátko, tak kouknout na naše stránky je potřeba. A potom samozřejmě ten adoptivní rodič má nárok třeba za tím zvířátkem přijít, seznámit se s ním, něco se o něm víc dovědět a u některých druhů si ho třeba i nakrmit. A v té vaší zoo, tam vlastně těm zvířatům asi koronavirus, bych řekla, nic neříká, takže tam zvířata si tam žijí po svém. Máte tam nějaká nové přírůstky? No tak třeba teďko pumlíče. V létě jsme měli spoustu lemořích miminek, to bylo fajn, protože k nám návštěvníci mohli. No a jinak se snažíme pořád upravovat, rozšiřovat a vylepšovat i prostory pro návštěvníky, i prostory pro zvířátka. Jak to zrovna finančně jde teď? Jasně. Bereš si ho někdy taky domů, krom dneska, to byla výjimka? Ne, protože on má svoji ubikaci velkou. Je tam společně s jeho americkými ptáčky. Je to hrozně, hrozně pěkný. A on je tam spokojený, má tam veliký prostor, má tam svoje schovávačky. A já myslím, že tomu zvířátku by úplně nesvědčilo, kdybychom ho stěhovali pořád po světě. Já teď tady rychle ještě přečtu poslední dotaz, který je k tomu přesně, co teď říkáš. Přišel od Hanky a ona se ptá, co vlastně tam v tom terárku všechno má ten pumlíček. Pumlíček tam má vrstvu mulčovací kůry, aby mohl hrabat, má tam misku na jídlo, misku na vodu, má tam dvě různé dutiny, dva duté kmeny na hrabání, no a má tam kytky. Ta nějakou má tam zem? Kytky. Jako, ne. No má tam tu mulčovací kůru, to je vlastně tam mu nahrazuje vlastně to, zem, že, tam mu na, že ta hrabete. Ta výborně hrabat. No a společnost mu tam dělají ty ptáčci. Má tam kytičky. Ptáčkům občas vypadne nějaké ovoce z misky, to se dá sníst a myslím, že to takovému pásovci zcela stačí. Takže on není takový jakože úplně hmyzožravec jenom? Oni jsou takový popelnice trošku. Oni, samozřejmě ten hmyz je priorita, ale když je někde něco sladkého, tak si moc rádi dají i třeba nějaké kořínky. Oni tím třeba můžou i trošku nahrazovat vodu. No a je to až tak, že každý týden pumlíče vážím, aby nepřekročil nějakou stanovenou váhovou hranici a nebyl obézní. No jo, a to i hrozí, pásovci hrozí taky obezita. Samozřejmě a je to potom problém, protože by nám z toho krunýře trošku přetejkal. A vůbec by mu to neslušelo. No to je pravda, on nemůže přibrat, protože má ten krunýř. A navíc zdravotně by, jako každému byl by to problém. Lucko, je čas tedy na rozloučení. Já ti chci moc poděkovat, protože to dneska ufrnklo, takže tomu nemůžu ani věřit. Uteklo to hrozně rychle. No. Moc děkuju za návštěvu tady v klubu Rádia Junior. Přeju vám krásné Vánoce, našemu vánočnímu zvířátku obzvlášť. Mějte se krásně a doufám, že na jaře se uvidíte nejen v zoologické zahradě s Junior, ale a přijdete i k nám sem zase. My taky moc děkujeme za hezký večer, za hezké povídání a doufám, že se s Juniory na jaře a v létě uvidíme. Díky.